No, uvidíme, uvidíme. Tak zatím ahoj, přišel Jose Ignacio, ahoj zlato, ahoj. Tak je to tady. Eugenia Arteagu propustí odpoledne. Dobře víš, že jsme udělali, co se dalo. Víš určitě, že jsme nemohli udělat víc? Milost může zrušit jen prezident, už se nedá nic dělat. Ale napadlo mě, že umlčet někoho je jednodušší na ulici, než ve vězení. Ano, i tohle je možnost. Ale bylo by mnohem lepší, kdyby se to povedlo tehdy ve vězení. Proč nezavoláš ještě ministrovi? Já nevím. Ernestina mi to taky říkala, ale... Já nevím. Vážně nevím. To jsem opravdu nechtěla. Nechtěla jsem ti dát tu facku. Víš za to, že jsem tě měla vždycky ráda a vážila jsem si tě. Snaž se mě pochopit, nechoď pryč, prosím. Ano, Karino, prosím tě. Chci se jen chvilku projít, přemýšlet. Oba se teď musíme uklidnit, víš? Alejandro, pochop, že pro mě není snadné poslouchat tě, jak říkáš, že tu ženskou pořád miluješ. Snaž se mě pochopit, prosím tě, strašně mě to bolelo. Já nechápu, čím si tě ta ženská získala, vždyť ti je to jen pouliční hadrářka. Vždyť přece víš, že já tě vždycky milovala a toužím jenom potom, abych se stala tvou ženou. Co pak to nechápeš? Máš pravdu, ano, Karino. Byl jsem k tobě nespravedlivý. Celou tu dobu jsi byla pořád vedle mě. Dala jsi mi lásku a pozornost. A já jsem ti nedokázal říct, že tě mám rád. Když jsem byl nemocný, byla se mnou každou vteřinu a starala ses o mě. Nevím, co by se stalo, kdyby jsi se mnou nebyla. Miláčku, vždyť víš, že tě miluju víc než sebe samu. Vždycky jsem tě milovala. A dneska víc než kdy předtím. Ano, Karino. Promiň, ale už musím jít. Sama dobře víš, že profesoři nemají rádi pozdní příchody. Promiň, ano. Pořád ještě je do ní zamilovaný. Stupidní! Pitomá pouliční holka, co se pořád plete do mýho života! Ale už to nebude dlouho trvat. Kdepak? Dosáhnu toho, že se mnou bude milovat dřív, než se vrátíme zpátky. To přísám. Laurito. Ahoj, Jesusi. Tak dlouho jsem tě neviděla. Jak se pořád máš? Víš, měl jsem spoustu práce, ani jsem neměl čas se stavit. Jak to všechno jde? Dobře. No jo, už to vidím, už to bude brzy, že? Poslyš, Laurito, já myslím, že víš, že se mnou můžeš vždycky počítat. Děkuju, seš moc hodnej, že se o mě staráš. To jsou ale věci. Brzo budeš máma. No jo. Nejsi z toho moc nervózní? No jo, to víš, trochu jo. Nemysli si, taky se toho bojím, protože vím, že není jednoduchý starat se o dítě. Ale hlavně jsem hrozně dojatá, Jesusi. No poslyš, Laurito, já si myslím, že by pro tebe bylo všechno jednodušší, kdyby jsi našla nějakého jiného muže, vdala se za něho a měla jsi tak celou rodinu. Co tomu říkáš? Já už jsem na to taky myslela, jenže... Já nevím, já to radši nechám osudu, víš? A potom se uvidí. No víš, Laurito, já jsem ti chtěl říct, že... Jak se máš, Laurito? Co tady děláš? Co chceš? No, myslím, že do porodu už ti moc nechybí. Tak jsem přišel, abych ti řekl, že kdybys něco potřebovala, můžeš se na mě spolehnout. Promiň, ty jsi... Sergio! Jsem strýc toho dítěte. Co? Ty jsi bratr toho? Tak bacha! Ne, Jesusi, uklidně se dost! O co jde? A ty běž odsud! Já od tebe nic nechci. Běž pryč, prosím. Smysl vypadni! Tak běž, neslyšíš, co ti říká? Běž, nebo tě zmaluju, že se nepoznáš. Ale ty sám? Ale jdi, a kolik chlapů si na mě přivedeš, co? Já se odtud nehnu, dokud si s Lauritou nepromluvím o samotě. Je to jasný. Hele, tak dost.
Neblázněte, nech mě s ním o samotě. Ano, já si s ním promluvím. Ale mně se to moc nelíbí, nechci, aby si s ním mluvila. Neboj, Jesusi. Přísahám, že to bude poslední slovo, který kdy ztratím s někým z téhle rodiny, tak... Tak běž už, klidně nás to můžeš nechat. Promluvíte si a půjdeš. Jestli se to zdržíš o vteřinu, rozbiju ti hubu. Tak co? Co po mně? Abych odpustila tvýmu bratrovi? To jako abych Alejandrovi všechno prominula, to snad nemyslíš vážně. Počkej, zadrž chvilku. Myslím, že mi nerozumíš. Tak poslyš, já přece vím, že se můj bratr k tobě zachoval hrozně. Ale to ještě neznamená, že celá rodina je stejná, pro boha. Myslím, že by ses měla naučit rozlišovat. Já umím rozlišovat a taky vím, že vy jste všichni stejní. Stačí, abych si vzpomněla, jak se tvůj otec choval k Jesusovi a dobře pamatuju na ty hrozný věci, kterými říkali tví rodiče vždycky, když mě viděli. A to bych si teď najednou měla začít myslet, že někdo z vás je úplně jiný. Já jsem k tobě byl vždycky upřímný. Já ti přece říkal, že můj brácha má jiný děvče, který se jmenuje Anna Karina a že se budou brát. To ty ses hrozně naštvala a já jsem se musel stáhnout zpátky. Na to se přece pamatuješ. Já jsem s tvou rodinou nikdy dobře nevycházela. Nechci o rodině Montesinových do smrti slyšet. Tak to se ti těžko povede, Laurito. Vždyť to dítě je taky Montesinos. Jak můžeš vědět, že je to Montesinos? Protože takový, jako jsem já, jdou přece jednou s tím, po druhý s oním. Ne, já si to Ale nemyslím. Ale tvoje rodina si to myslí. Ne, já si to nemyslím. Ne. Já si to opravdu nemyslím. Jsem si naprosto jistý. Dal bych na to krk, že tohle dítě je Alejandrovo. Klidně bych za to dal i ruku do ohně. Ne, mohl by se spálit. Já to risknu. No tak, skončeme to. Buď tak laskav a běž už pryč. Běž, běž. No tak dobře. Dobře, ale chci, abys věděla, že kdybys něco potřebovala, teď víš, kdybys byla v nějaké situaci. Ne, já od tebe nic nechci. Nechci ani tvoji lítost. Běž radši z mého života. Už tě nikdy nechci vidět, ani nikoho z té vaší rodiny. Nikdy víc, chápeš to? Laurito, já jsem si vždycky myslel, že můj brácha je tak trochu hloupej. Ale teď mi dochází, že je to největší hlupák, jaký ho kdy jsem nosila. Tvůj otec se hrozně zlobí. Nevím, jak ho mám uklidnit. Pošli, zlato, měla by ses raději vrátit. Protože jestli nepřijedeš, je schopný tam pro tebe i zajet. Mami, prosím tě, jsem už snad dost velká, abych věděla, co dělám. Ale už jsi tam 8 měsíců a ani jednou si nebyla doma. Musíš to nějak zařídit a brzy se vrátit. Ale mami, nedělej si starosti, už brzo přijedeme. Poslyš, je tu Angélika. Na chvilku ti ji dám, ať si popovídáte. Třeba tě přesvědčí. Nazdar, tak povídej. Co se stalo nového od té doby, co jsme spolu nemluvili? Jde to senzačně, prostě paráda. No, Alejandro, se sice pořád ještě trápí kvůli tamté holce, ale mluvili jsme o svatbě. No, ještě mě sice nepožádal o ruku, ale o svatbě mluvil, takže nemusíš mít vůbec žádné obavy, protože se vrátíme do Caracasu hned, jak dodělá všechny zkoušky. No, to je prostě super. Musíš být štěstím bez sebe. Hele, a dám ti teď takovou intimní otázku, jo? Už jste, ty a Alex. No, víš, co myslím, ne? Už? Co tím chceš říct, Angéliko? Jestli jsme se milovali? Ne. Ještě ne, Alex se zatím neodvážil. To víš, kdyby to záleželo jen na mě. A ne. A jak to prosím tě ten Alex dělá, že to vydrží? Ten kluk mi připadá jako ze železa. Ale to víš, že ne. Jenomže pořád ještě trochu myslí na tu hroznou ženskou. Ale věř mi, už to nebude dlouho trvat a zapomene na ní. Občas jí až závidím, protože mám pocit, že jí miluje víc, než bude kdy schopný milovat mě. Dobře, ale mluvil s tebou o svatbě, nebo ne? Jo, a na tom přece záleží, ne? No,
Myslím, že ho ten smutek brzy přejde. Nakonec láska může počkat. Tu může začít cítit i později, ne? Kam zase jdeš? Chci se trošku projít. Jo, takhle vymoděná. Myslíš, že jsem hloupá? Tak mi teda řekni, kam si myslíš, že jdu, mami. Poslyš, pomalu si začínám myslet, že na těch řečech, co roznášejí tvé kamarádky, něco bude. A něco ti povím. Buď mi řekneš, kam jdeš, nebo prostě zůstaneš doma. A co mi uděláš? Přivážeš mě tady? Poslouchej, Adriano, nebuď zlá. Protože ještě nejsi plnoletá a pokud vím, ještě pořád tě živíme my a dokud tomu tak bude, tak mě prostě budeš poslouchat. Je ti to jasné? Dobře, ale počkej, až budu plnoletá. Budu si dělat, co se mi zachce, to uvidíš. Jako například to, že se dáš dohromady s nějakým povalečem jako tvůj bratr? I kdyby, tak co? Poslyš, holčičko, jestli se dozvím, že chodíš s nějakým vagabundem, přísahám, že tě dám do kláštera. Mami, prosím tě, nebuď směšná, protože jestli to náhodou nevíš, kláštery vyšly z módy už hodně dávno. Ach tak, ale pokud je mi známo, kláštery pořád ještě existují a jeptišky, pokud vím, taky. A myslím, že je to to nejlepší místo na světě na převýchovu takových drzounů jako si ty. A víš, jaké místo by se líbilo mně? Místo, kde by převychovávali protivné, vlezlé a zahořklé matky jako si ty. Kdo to vymyslí, bude génius. Naprostý génius. Ha, ha, ha. Takže, aby bylo jasno, další případ a la panenka v tomhle domě prostě nepřipustí. No jo, mami, žádný strachy, vždyť jdu jenom do kina. Sama? Lepší než ve špatné společnosti. A tohle ti mám jako věřit, Adriano? No, to záleží jen na tobě, mami. Já jsem ti přece odpověděla. Čau.